Hledáte klíč k novému bydlení nebo unikátní příležitost k podnikání? Potom vítejte na prohlídce originálního Tiny House, který nadchne zpracováním i moderními technologiemi. Dispozici tvoří kuchyň, pokoj, koupelna, spací mezipatro i malá pracovna. V domě je podlahové vytápění, plus je počítáno s krbovými kamny. Skladba domu je uspůsobena celoročnímu užívání. Navíc se separační či spalovací toaletou dům nepotřebuje napojení na kanalizaci ani jímku. Jedná se o unikátní výrobu, ojedinělý model, který je ideální třeba právě na rekreaci nebo jako investice. Určitě se přijeďte podívat a přesvědčte se sami.